Stali se z nich manželé, i když se vůbec neznali. A zamilovali se do sebe. Vyšla v originále v roce 2014 pod názvem The Undertaking. V České republice vyšla v květnu 2015 u nakladatelství Beta Dobrovský. Celkem má 272 stran. Autorka Audrey McGee vystudovala němčinu a francouzštinu. 12 let pracovala jako novinářka, momentálně žije v Irsku spolu se svým manželem a třemi dcerami. Peter si ji vzal proto, aby se na pár dnů dostal z východní fronty. Katarína si ho vzala kvůli důchodu válečné vdovy, který by dostávala v případě, že by ve válce zemřel. A přesto, že se vůbec neznali, tak se do sebe zamilovali. Prožili spolu krásné, ale krátké líbánky v Berlíně a potom je rozdělila válka. Kniha Slib se čte velice rychle. Určitě za to můžou velká písmenka, krátké kapitoly, ale především strhující děj. Samotný námět knihy je velice zajímavý. Dva mladí lidé, aniž by se znali, uzavřeli mezi sebou sňatek manželský. Protože každý z nich z toho měl nějakou výhodu. Zajímavé je i to, že na celou válku máme pohled z té druhé strany. Hlavní hrdinové jsou totiž Němci. Knížka je psána jednoduše, najdete tu hodně přímých řečí. Ale je psána velice sugestivně až drasticky. Některé scény jsou tu popsány velice surově. Od téhle knížky jsem očekávala love story na pozadí války, ale nakonec mě hodně překvapila, protože víc než lásku jsem v této knize vnímala spíš bolest, strach a utrpení. Tento příběh by měl být čtený. Knížku rozhodně doporučuji i všem, kterým se líbila kniha Měděný jezdec, protože mi přijde, že jsou si docela hodně podobné. Od poslední třetiny jsem se vůbec nedokázala odtrhnout. Bylo to hodně napínavé a hodně strhující. Čekala jsem všechny možné závěry, ale konec v této knižce mě strašně překvapil a šokoval. Něco takového jsem absolutně neočekávala, dostalo mě to, zasáhlo mě to. Tuto knižku moc doporučuji, na mě udělala opravdu velikánský dojem.